Sedmá rozplavba Čech, Hongkong, Yunis, Egypt, Burroughs, Bahamy, Dekťarjov, Estonsko, Escudero Alvarez, Mexiko, Sadauskas, Litva, Tomáš Plevko v šesté dráze, připomínám 22.98 v této sezóně, Eliot Banados, Chile, Sidik, Indonésie a Weiss, Kyrgyzstán. Měla by to být kompletní desítka, Tomáš Plevko v šesté, celkově sedmé dráze, dobře vyvlnil a jede velmi slušně, je na vedoucí pozici. Tak kdyby tady vylepšil svůj čas 22.98, bylo by to příjemné, jede mu to hezky, ale teď se tam na něj tlačí ještě Sadauskas. A Sadauskas vyhrál, Plevko druhý. A čas 22.71, krásné maximum zaplaval. Nový osobní rekord Tomáše Plevka. Nový osobní rekord žateckého závodníka, měl 22.98. A v této chvíli je na průběžném třetí místě, ale samozřejmě přijdou ještě rozplavby 8., 9., 10. a 11. a tam budou bombardáci.